Vladimír Špidla si příznivce podmanil pestrou škálou grimas a úsměvů, za všechny jen ty nejzdařilejší. Takže máme tu poněkud křečovitý úsměv zaříznutých slipečků. Plachý úsměv začínajícího gigola střídá pašácký úsměv už protřelého milence. Až takhle se zadařilo. Obdiv ale sklízí i kombinaci jednoduchého úsměvu s dvojitým olíznutím a hlasováním s následnou otočkou. Výtečně provedené, tady je to úplně mimo diskuzi. Následuje úsměv Imperátor, opět ve špičkové kvalitě. Tady je to úplně mimo kategorii. A tady je úplně mimo. Pak tu máme sérii nevídaných okamžiků napětí, zoufalství i euforie, zakončenou výstavním špuličem a úsměvem z kategorie odzbrojujících. Máte slovo. Klid, prosím. Poradil si i při improvizované děkovačce fanoušků, zakončené jak jinak, struhujícím vyceněním. Ovšem sestava, kterou definitivně strhnul úspěch na svou stranu, je zcela zdrcující. Je to fakt síla. Jde v podstatě o zatlačení oční bulvy hluboko do hlavy, doprovázené v oblasti úst něčím těžko definovatelným. To se opravdu nevidí. A jsme ve finále, to nejlepší nakonec. Triumfální úsměv absolutního vítěze. Zcela zasloužený. Vám teď ukážeme muže, který to slahví šampaňského umí tak jako málo kdo. Ministr pro místní rozvoj Pavel Němec je totiž v manipulaci se šampaňským skutečný profesionál. Po téhle reportáži by se mohlo zdát, že život z politiky je legrace, ale Našinec ví své.